Čau, vítám vás na našem videu. Dneska jsem tu s kočičkou. Dneska jsem u sebe na balkóně. Kočka tu. Má rany, bo tě má začíná právě tady. Vstane. Vyčistující zuby. A já vám to budu ukazovat. Počkáte chvilku. Já vás navídím. Stativa stojí. Položíme stativu trošku dál, vezmeme i stativ. Jako první si umyjte banán. To je dobré, že se můžete. Jdeme tady vedle. Mám srdce dlouho. Prostě, že se tam vidí. Prostě, že se tam vidíte. A prostě. Kdyby se se ptali, pod kým jsem. Tak. Koukám. Sama sebe, jak jim. Tak.
scroll mal das das Büro. Okay. Oh. Dann das da das da da ist da ist das. Loučíme se s váma. Si kočičok. Moji koč. Je tam koč. Je tam to koč. Tak ahoj. Tak. Je to.